Samozřejmě čuráček, ty vole, every fucking time, když se mi to disconnectnulo, tak mě okamžitě zabil. Fakt neskutečně, jaký někteří hráči dokážou být si tak malá krysa, ty vole, s velkým smyslem pro nečest. A Z ten je nejlepší, ty vole, it's ranked. Just up DC, ty vole, 4-head. Prostě se přestaň odbojovat, ne? Tobě vadí, že tě zabijí, když máš disconnect. Tak se prostě přestaň odbojovat, 4-head. Debílku. Se nedělal, že budeš tak greedy, ty vole. Já to věděl. Ne, já jdu ponořit celý penis do tady tohohle týma. Full magic pen, ty vole. Ještě jedno kvéčko a pak když neopustí premise, tak je dead. Hezky, jak si se mnou chceš jít ty rošamba týmu, ale... Ok, tak jsi dead, no. Kokutek. Věděli jsi, že Gigi jsou byli kouzelníci, přijeli vlakem a odletěli komi... To jsem měl čekat. To jsem měl kurva čekat. Ale netrouvujte to, jo. Jste si napikovali pěkný early game chujoviny, tak hodlejte tahat teda. Tak. Tak, no to je nádhera. Zabij toho týma, rozjeb ho na sračky, chlupatý, malý, ať nezůstane ani čepice po něm. A jestli zůstane, tak na serdoní a odnesí jeho mámě. O, oh, yes, bij ho hajzla. Jo, bijte ho všichni. Bijte ho všichni! Ocean Drake, to je docela nemilý. To je docela nemilý, ale já už mám magic resisty konečně. Ty vole. Já se musím smát prostě. Já se musím smát. Joink. On to fakt vyžral, ty vole, jak to mohl vyžrát? Nejenom, že je zasraný Kundoslav, ty vole, který... Co? Tak co pak týmečku, týpečku, dáš mi zpátky ten blue buff? Ty srágoro? Ha? Prtele. Jak je to možný? Jak je to možný, ty vole? Jak je možný, že mě ta Kunda přetraduje takhle? Jedno kvéčko a můžu sejmout. Neseš. Kokot. Ježiš. Maria, pano! Nemusím útit, ani ho ulinčujem. Počkej, co je tohle, jako? Legendární shooter, ty vole. Ne. Ona dostala asist toho skurvenýho Broma, ty vole! A zrychlil to jak piča. Já nevím, co mám dělat. Já nevím, já se snažím něco udělat, ten Lucian, kdyby je taky trochu otravoval, tak to uhrajem. Ale ne, Lucian radši farmí, no, jiná vejva je důležitější, než jako pokus o to jim vyžrat barona, no. Zajímavé. Tak co, bude ten divec? To si děláš srandu, dobře. Jsem myslel, že z toho nic nebude. Vážím si to, že si to vyčistil Jaxi a pak si tam skákat jak imbecil nemusel zrovna. Ježišmarja. Pěkná kšiltovka. Jo, líbí se ti. Máš v šoku. Ježiši! Jo, je to tam!
No, není to tam. Kurva fix, ty vole. My se všichni pochcípali. Rofl. Jaha, já jsem... What the fuck? What the fuck? Kámo, tak ti jebe? Tak jsi hlupák? Jsi myslel, že hrajíš s Ignitem nebo co? No tak to jsem zvědavej, kámo. To jsi měl počkat. Do prdele! Kurva! Na to se nedá zareagovat. Na to její ultimátku. A už tam jde Jarvan. Ok, flankuju to. Ježišmarja! Ona je tady, ona se naportila i tak, ale jo, lol. To se jen tak nevidí. Aby mě followoval top laner. Aha. Aha, dobrý no, tak to je výborný. To je fakt výborný, on prostě projde kolem keře, kde ona je. Kudla. Bry, pohodě. Museli už tam mě přijít dva, aby mě sejmuli. Počkat, co? Počkat, co? Já se... To je hajzl! Mě... No, ve mě normálně hrklo! Já si ho unfriendnu, toho čuráka! Tam to jsou furt nějaký ty vole keře. Já se v tom ztrácím úplně. Furt nějaký keře, Twilight Shroudy a podobně. No, konečně hra. Dnes se to potalo čistě skrze late game Kaylee. Glorious. Tak ukaž. Aha. Jo, toho dostávám vždycky v těch slevách. Úplně vždycky. To jako Beamo, to jsem musel koupit. Ježišmarja, to jsou strašný srance, teda až na toho Beama, no.